Jirkovi, slyšel jsem velký potlesk, takže to bude asi zajímavá diskuze kolem toho. A teď už přikročíme k té diskuzi. Já bych ještě zmínil jednu věc, která tady nějak nepadla, a to jsou výsledky takového jako víc základního výzkumu, kdy se přichází na to, že vlastně ty stromy v lese, že jsou propojeny, že prostě mají ty různé signály chemické, elektrické a podobně, že existují mateční stromy například, které prostě pomáhají těm svým potomkům a tak dále. Jo? A tohle to všechno, to propojení do budoucna ještě vlastně neznáme. Čili vidíme, že spousta věcí vlastně o tom lese, ten les je pořád pro nás jako trochu tajemný, ale to už jsem tady trošku přesáhl svoji roli, takže já teď nechám slovo panelistům, pokud chtějí reagovat vzájemně na sebe, a potom bychom přikročili už diskuzi z pléna. Takže je tady něco zásadního, co byste chtěli reagovat, pánové panelisté? Pan ředitel, pan generál. Já bych to narad, že to vypadalo jako nějaká nutná obhajoba, nicméně... Co je třeba zde? Já bych přece jenom rád reagoval na některé informace, které tady zazněly. A to konkrétně na tento slide. Já nemám důvod teďka obhajovat, co všechno děláme dobře, nebo jak to děláme blbě, nebo něco podobného, ale rád bych jenom podotkl pár fakt k tomu, aby to tady zaznělo. Obávám se, že tato jednotlivá tvrzení, tak oni už možná mají nějakou dobu, protože pokud bychom se opravdu seriózně zabývali tím, jak situace vypadá dneska, tak bychom například ke komplexní zakázce těžba i prodej dřeva museli říci, že vůbec tomu prvnímu bloku velké územní jednotky rozhoduje pouze cena. Není to tak doopravdy, nebo není to tak pravda 100%. Jednak proto, že můžu říci, a čísla to dotvrdí, že z těžeb roku 2017, kdy jsme vytěžili to předběžné číslo, teďka se to ještě učeše o pár tisíc kubíků, ale bude to zhruba 8 milionů kubíků dřeva, tak už dneska víme, že více než 3 miliony kubíků bylo zadáno prostřednictvím aukcí v malých blocích. Aukce se zadávají v blocích od, dejme tomu, 100 až i po jednotky tisíc kubíků, ale nejsou to 10 tisíce kubíků, není to ta komplexní zakázka, jak ji možná registrují kolegové z Hnutí Duha. To znamená zakázka na 5 roků, zakázka, která dopředu fixuje veškerý objem dříví a veškerý objem pěstebních činností, které se na té zakázce konají. To jsou objemy, které si myslím, že i procenticky jsou zajímavé a že jsou dostatečné k tomu, aby poskytli určitou sociální podporu menším firmám, a fakticky se jich může účastnit jakákoliv firma a taky se jich účastní. Takže ty seznamy dneska našich smluvních partnerů, to zdaleka není seznam nějakých 20 velkých firm, ale jsou to, dá se říct, stovky drobných živnostníků a různých čet. Pokud jde o komplexní zakázky, tak ty jsme za poslední 4 roky pravidelně upravovali. Upravovali jsme je tak, aby jsme jejich počet zvyšovali, aby se tyto zakázky stávaly daleko dostupnější. Takže například pro rok 2018 jsme jich zvedli o 66%. O 2/3 jsme navýšili ten počet. Zavedli jsme samostatné pěstební, samostatné těžební jednotky, tak, aby tyto byly daleko dostupnější. Rozhoduje pouze cena, no fakticky při tom výběrovém řízení je cena velmi důležitý a dá se říct, že zásadní kritérium, ale
i cena je potvrzena pouze v případě, kdy ta cena je vyhodnocena jako cena, která je akceptovatelná. To znamená, že jsou případy, kdy se ceny dostávají na hranici dumpingu, tam se potom musíme podle zákona o zadávání veřejných zakázek dotazovat, zdali ta cena je v pořádku. A jsou na druhou stranu i případy, a to je teďka ten poslední rok, kdy ty ceny jsou pro nás naopak natolik neakceptovatelné, že i tyto nabídky, nebo že v těchto případech ty veřejné soutěže rušíme, nebo ty části a budeme je opakovat. Fluktuace dodavatelů po 5 letech, nešetrné postupy, problémy s kvalitou. Samozřejmě jsou to věci, které mohou nastávat, které se dějí a které objektivně registrujeme. Nicméně se proti tomu snažíme bránit tím, že smluvní partnery hodnotíme, že jsme zavedli a rozvíjíme dále systém hodnocení smluvních partnerů, což má i dopady do jejich účasti ve veřejném tendru. Jsou případy, kdy smluvní partneři nejsou připuštěni, anebo v případě, že uspějí nad nějaký procento, tak nebudou připuštěni do nebudou tedy oznámeni vyhlášení jako vítězové, protože jejich kvalita je nedostatečná. Víte, já jsem chtěl říci, že my jako státní podnik vždycky budeme muset soutěžit. Já pochybuju, že někdo v tomto státě zruší náš statut veřejného zadavatele nebo zákon o zadávání veřejných zakázek, že ho přizpůsobí a změní tak, aby tento byl daleko pružnější v době, kdy my musíme vyvěšovat jakoukoliv smlouvu a kdy jsme administrativně byrokraticky zatěžováni nesmyslnými požadavky státního aparátu, tak pochybuju, že se něco takového stane. Ten rozdíl mezi tou naší soutěží a soutěžemi jiných vlastníků nebo jiných státních podniků, jedno jestli v České republice nebo za hranicemi, tak spočívá fakticky v tom, že naše soutěž je soutěž včetně dřeva, jejich soutěž je soutěž, která se týká samostatné práce, s tím, že dříví potom jim zůstává a veškerá ta starost, co s tím dřívím, veškerá ta úloha asanovat ho včas, asanovat ho kvalitně, dostat ho z lesa, prodat ho za solidní ceny, tak zůstává na tom vlastníkovi. To souvisí totiž taky tady s těmito čísly. Ta čísla já je nespochybnuju. Ano, možná, že jsme vykázali dokonce i víc než 90 000 kubíků dříví, které bylo sankcionováno za to, že dříví nebylo zpracováno v potřebných termínech. Tím ovšem není řečeno, že by nutně muselo dojít k tomu, že z toho dříví musel vylítat kůrovec. Samozřejmě v některých případech ano. Prosím vás, ta konstrukce o tom, že některé firmy si tímto způsobem množí kůrovce proto, aby do budoucna měli co dělat, ta je svým způsobem nesmyslná, protože sankce, které jsou z naší strany vůči nim uplatňovány, tak jdou skutečně do desítek milionů korun a žádná z těch firm si to nemůže dovolit, nehledě na to, že je jasné a dlouhodobě, to není otázka posledního půl roku, že trh nemá dlouhodobě zájem o kůrovcem poškozené, nekvalitní, schnoucí dřevo. Trh chce a je ochoten dobře zaplatit za čerstvé, kvalitní dříví, v žádném případě ne za kůrovčáky. Může být zase polemika o tom, kdy to jsou a jak ty kůrovčáci vypadají. Viděli jsme tady jednu fotku a tak to skutečně je, že opadává kůra ze stromu, který má ještě zelený větve. Z dálky nebo z letadla to není poznat. Až teprve, když někdo přijde těsně k tomu stromu, tak tady to zjistí, nebo podle jiných diagnostických metod a tak dále. Nicméně to dřevo samo o sobě už je poškozeno v tuhle chvíli. V okamžiku, kdy na pilu dorazí dříví, které možná, že má nezměněné technické vlastnosti, ale je bez kůry, tak ten pilař ho okamžitě zařazuje do té nejnižší kvality jako kůrovcový dřevo a kupuje ho za tu nejnižší cenu. To znamená, že na tom fakticky nikdo nevydělá. Tak to prostě je, prosím vás, tohle jsou zkušenosti z provozu. Možná tady chybí ostatní vlastníci, kteří by se k tomu, větší vlastníci, kteří by se k tomu mohli přidat se svými zkušenostmi. Možná tady chybí i někdo ze zpracovatelské branže, který by mohl říci, jaký problémy kůrovcový dřevo vytváří jim, jaký oni mají potíže, že by radši uvítali, kdyby to dříví šlo v mixu s čerstvou hmotou, že jim to nabourává jejich výrobkové mixy a tak dále a tak dále. Já jsem jenom chtěl tedy podotknout, že to, že Lesy České republiky tato čísla evidují, to prosím vás vůbec neznamená, že u jiných vlastníků nedochází ke opožďování nebo ke zpožděnému, možná i déle trvajícímu zpracování dřeva.
akorát to neví, protože nemají nastavený smluvní vztah, který by oni tady tímto způsobem registrovali, nebo kdyby oni měli takovouto podrobnou evidenci. Takže vám děkuji za možnost tady ty věci ještě dále doplnit a myslím si, že další asi diskuze tady k tomuto by už byla zbytečná, jednak bych se opakoval, jednak si asi každý ponecháme na to svůj názor. Děkuji. Takže já děkuji panu generálnímu řediteli. Já jsem chtěl jenom vysvětlit ohledně těch debatů. Když jsme to jako připravovali, tak jsme původně zvažovali, že pozveme i další, ale prostě to už by bylo tak velký panel, že bychom to neunesli. Takže jsme ho přece jenom vymezili tak, že jsme se soustředili na ty lesácké záležitosti. Takže to jenom jako na vysvětlení a teďko se hlásil tuším. No tak dobře, takže vy a potom to teda. Moudná postava, tak máte. Ministerstvo zemědělství zde bylo zmíněno v mnoha pádech a v mnoha vlastně negativních konotacích, protože jsem se zmínil velice stručně, že jsem první dva měsíce své aktivního působení, čili květen, červen, duben, teda květen, se věnoval pozemnímu šetření v té kalamitní oblasti, tak bych chtěl tady tuto velice zajímavou tabulku doplnit o aktuální čísla. Lesní správa Štěrberč 39%, dneska bude mít asi 200 000 kubíků dohromady. To znamená, že ano, tyto čísla jsou sice velmi vysoké, ale když se podíváte, jak je ta lesní správa Štěrberč provázaná, protetená s malými obcemi, kde některé obce už nemají smrk rok nebo dva roky vůbec, tak tady bych řekl, že je opravdu obrovský nápor těch malých nebo velkých zdrojů kůrovce, kde vlastně to, co platilo dneska, už za tři týdny platí a při dodávacích lhůtách a smlouvách, které jsou v řádu týdnu až měsíců, je logické, že tady tyto čísla naskakují. Vítkov 15 000 kubíků, dneska má 100 000 kubíků celkově těže. Při tamten si uspěl na stejné úrovni. Já už říkám, tam jsou totiž ty procenta z těch tehdejší celkově těže. Já to říkám stav, který byl před pěti lety, na letošní stav. A v Bechtice 400 000 kubíků, 500 000 kubíků. Tady, když se kouknete 10 000, to už je opravdu směšné. Bruntál, to je 1%. Tehdy vítnutého v té době je 1%. Jinak Bruntál v tehdejších letech měl minimálně 200 000 kubíků každý rok těžeb a to byly většinou kolomy větrné. Proto vlastně i ten kověc tam byl relativně schovaný, protože neustále se ty lesy oblovaly, čistily a proto vlastně relativně ten kůrovec byl na tom mnohem lépe. Lesní správy, Jeseník, jednu tomu Frenštát, Vsetín, Rožnov, tam, kde to není vlastně určené, tím měli jiný problém. Pamatujete si na církevní restituce, které byly vlastně vyhlášeny od roku 2013, to je tato doba. Lesy České republiky zastavili úplně jakékoliv mýtní těžby umyslené a těžili pouze kalamitní těžby. Viděli jste u doktora Lublackého, jak vypadá kalamitní strom už opadaný, vylítnutý, vůbec to není poznat. Či ti revěníci, kteří byli aktivní, většinou těch nejstarší, a těžili zelenou hmotu, byli opakovaně udávání a pět roku před úchodem přijdu zaměstnání ze zákonního úkonu povolání, tak se to vykašlali a kurovic tam letěl 20krát nahoru během dvou let. Ale to je taky drobný detail. To je jenom malá část, ale zrovna Loučná nebo Vsetín, to jsou dneska nejčistější zprávy. Tam jsou dneska ty kurovce základy v řádu 10 000 kubíků, čili to je opravdu v podstatě rozlišený stav. Čili je to zajímavé, ale dneska jsme vážení v epidemii. Dneska ty čísla jsou 10krát vyšší. Dneska jsou nespracené zůstatky, pan generální možná potvrdí, v řádu 100 000, 200 000 kubíků, ale to není to, že něco špatně. Je celá zima na to, aby se tyto kubíky zpracovaly. A hlavně, aby se šlo po tom zeleném, po tom, kde ten brouk skutečně je. Já se navrhoval všechny dřevo odkornit. Tady je argument, tím pádem automaticky na tele bude cena nižší. Vojenské si nedá nic jiného, než odkorunují všecko, protože to je jediná šance, jak z těch desítek hektarových holin, oni to jsou 100 hektarové dneska už, jak jdou 2000 hektarové. Protože co je největší problém? Změně mikroklimatu, změně ekosystému. K čemu nám pomáhají nějaké nové vlastnosti, nové zkušenosti o mateřských stromech, o dlouholetých, staletých symbiozách a pomoci, když máme 10 000 hektarů lesů, konkrétně v těch našich severních sudetech, v místě Jeseníku, na bývalých polích. Tam se před 80 lety oralo
a někde se odhodl teprve před 150 lety, tak některé tyhle si byly zalesněné v tom, té první vlastně jaksi ekonomické krizi průmyslové v konce 19. století. Ale většina těch napadených porostů, kde to začíná, jsou 50. a 70. leté smrčiny na původních polích, čili umělé zalesnění podle žádků, bez jakékoliv vlastně mykorizy, bez jakékoliv opory. A jsou to sklenověké monokultury mnohem náchylnější než v klasickém lese. To je výhoda Vysočiny, kde k takovémuto plockému rozsahu aspoň doufám nedojde, protože tam se většina lesa nachází na původní lesní půdě. Co je ovšem nebezpečí do budoucna, to je rozšíření přes jižní Moravu do jižních Čech a západních Čech, kde bohužel tento problém ve struktuře lesních porostů, čili 10 000 hektarů stejnověkých monokultur, ale už pod nížce na bývalých lesních pozemcích, anebo na polích jsou. To je jenom tady na doplnění. Děkuji. Takže děkuji, to bylo velmi důležitá připomínka, nebo několik připomínek, a teď bych teda poprosil doktora Bláhu. Chtěl poděkovat panu řediteli Soradovi za upřesnění toho těch informací, které jsem měl na tomhle snímku, tomhle slajdu. Já jsem tam dával skutečně body, které stihnu v těch 7 minutách říct, a jsem si pochopitelně vědom, že od roku 2010, kdy byla schválena takzvaná dřevěná kniha, došlo k určitým úpravám, které pan ředitel Sorad tady zmiňoval, ať už se jedná o zmenšení některých územních jednotek, na které se zadávají zakázky, tak ke zvyšování podílu dřeva, které se prodává v aukcích, nicméně v aukcích na stojato, nikoliv na odvozním místě, kde už má mohl revírník prodávat skutečně změřené dřevo. Čemu nicméně já tyhle změny, byť jsou k lepšímu, považuji za změny spíše za změny kosmetická, nikoli za změny systému. Nerozumím tomu, proč teď, když vlastně došlo k nějaké dohodě mezi Lesy České republiky a ministerstvem zemědělství, že umožní výpověď smluv dodavatelům, pro které se staly ty stávající smlouvy v podstatě likvidační, nicméně výpověď jde na úkor Lesů České republiky, když už rozumím tomu, proč se tak stalo. Ale nerozumím, proč zároveň jsou vypsány znovu smlouvy s tím samým systémem. Nerozumím tomu, proč i v případech, kde byla pozitivní strana státního podniku Lesy České republiky tu situaci nějakým způsobem trošku zlepšit, jako byl například návrh na to, že zřídí na Severní Moravě lesní závod, proč to ministerstvo zemědělství zamítlo. S čím co mi úplně nebylo jasné, je to s tou cenou dřeva, protože pokud vím, tak kůrovec nenarušuje kvalitu dřeva tak významným způsobem, aby to nemělo zařazení do jednotlivých sortimentů. To kůrovcové dřevo se skutečně prodává o něco níž, ale pořád v mezích toho daného konkrétního sortimentu, takže to si myslím, že to skutečně není tak, že by kůrovcové dřevo se prodávalo za nejnižší ceny. Ale bylo to asi tak myšleno v rámci toho sortimentu. Kurovcová kulatina se určitě neprodává za cenu palivového dřeva. A debata o tom, jestli zdroj kůrovce je v Lesích České republiky nebo drobních vlastníků, je taky nešťastná, protože samozřejmě drobní vlastníci obecně vždycky jsou na tom hůř zpracování kůrovce než majetky velké. Ale nás jste zaznamenali, aspoň já jsem zaznamenal, poměrně značné stížnosti sousedních vlastníků, ze kterým naopak se šíří kůrovce z Lesů České republiky, a jinde tomu je naopak, takže to nepaušalizujeme. Děkuji. Takže děkuji za upřesnění, a teď, pokud už teda není ze strany panelistů, tak je teda řada na vás, vidím už tady 1, 2, 3, 4 pán, jo, tak to budou velký diskuze, takže prosím tady a potom vy ještě, ježiš, no. Prosím, pokud možno teda stručně, no, prosím.
No já jsem v lese dělal mikrofon. Tak pojď na mikrofon, ono se to nahrává. Já jsem byl Zdeněk Jukla, v lese jsme měl se minifiku a sázeli jsme stromky a potom jsme božívali trávu, že jo, a dělali jsme ty ochrany, takže něco o tom nevím. A jsem z Jizere a divím se teda tomu, možná, že se tak stalo, ale nevypůjnulo to tady, proč někdo teda z té severní Moravy nezajde do Jizere a nezeptá se to těch lidí, jak jsme to tam dělali. Jizerky jsou krásně zelený, jo, naprosto bez problémů, tak stačí se tam zajet podívat, to je jedna věc. Jednak, co se mluvilo o těch monokulturách, tak aspoň moje zkušenost je taková, že ta třetina těch listnáčů se naprosto nedodržuje. Vysází se pár listnáčů podél cesty, jo, aby to vypadalo, ale prostě nedodržuje se to. Je to zase z ekonomických důvodů, protože samozřejmě listnáče, protože teď bylo mluveno o těch přemnožených zvěři, jo, ty lesnáče trpí okusem, tak se musí dávat být do větších opocenek nebo do těch, na tím říkám, osobní opocenky, to je všechno drahý. Jo. Takže to je jeden další problém, možná, že mě to někdo potom odpoví. A co třeba mám zkušenost, na jaře ty solo opocenky, jakože tam sníže na těch horách, jsou často pokácený a to tam zůstane. Jo. Nikdo z lesů prostě nebo z ministerstva zemědělství se tím prostě nezabývá, zůstane to položený nebo šikný a samozřejmě ten stromek potom uhyne. No jinak ještě ke kůrovci. To řešení na Šumavě teda se mi jeví jako naprosto experimentální. Já na své webové stránce mám taky pojednání kůrovec na Šumavě, jo? Takže prostě k tomu mám naprosto negativní názor. Ten kůrovec prostě vyjde z té chráněné oblasti, dostane se do té nechráněné, ten se nezastaví na tom území, jo? Ten lítá prostě dál. A zásadní otázka, kterou asi tady nikdo nepoložil a možná ani nepoloží, je nechat kůrovce vylétnout z toho napadeného stromu nebo nenechat. To je základní otázka. Ne, jestli se bude kácet nebo nekácet. Protože když se rozhodnu nenechat toho kůrovce vylétnout ven, tak mám spoustu možností jiných než to kácení. Jo? Mám třeba to odkornění, nastojat to, jsou různý postřiky a tak dále. Jo? Je těžba pomocí vrtulníků. Takové věci to dělají ve Švýcarsku. Jak tady bylo zmíněno, tak tam to dělají poměrně běžně. Jo? Takže to, jestli k tomu něco řekne někdo, no a jinak prostě principiálně, tak tady se mluví o těch příčinách, tak proč proboha někdo z ministerstva zemědělství nesepíše příčiny třeba toho špatného hospodaření nebo toho špatného stavu. Jo? Normálně sepsat všechny, tady se o tom mluvilo po částech a prostě to řešit. Řeším příčiny, je to ta spárkatá zvěř, jo, a tak dále. A poslední věc, ještě vůbec se tady nemluvilo o tom, co jsem já rok dělal osobně na Jizerkách, jo, to jsou lapače na kůrovce. Jo, moje zkušenost je taková, když jsme je tam dali, tak kůrovec postoupil o 50 metrů, když jsme je tam nepostavili k té stěně, tak šel o 200. Jo, a jestli se to nedělá, tak je to prostě tragédie. Potom se nedivím na té severní Moravě, že to takhle vypadá. Každá stěna musí být chráněna prostě kůrovcovými lapači. Rád bych potom slyšel odpověď, jestli se tak děje, nebo jestli se tak neděje a proč. Jo, takže pár dotazů jsem znesel, měl bych jich víc, ale z té praxe prostě vyplývá tohle. Jo. Děkuju za pozornost. Takže já si myslím, že kolega z ministerstva zemědělství na to potom odpoví moment. Já ještě bych dal další asi dva, jo, protože ještě to zdržovalo. A potom kolegové samozřejmě z Moravskoslezska, protože tady byl vlastně na vás útok, že nedáváte lapače a podobně. Takže prosím. Já bych si dovolil
poznámku k samému začátku tohohle akutního problému. Na samém začátku koncepci transformace na takzvaný tržní model lesního hospodářství dělala country kapela Patrik, Honzy Mičánka. Jo? To už je začátek, z kterého to začalo. Původní koncepce byla všechny lesy dát akciovkám. To se nám ještě podařilo zbourat. Jo? Ale v podstatě ten princip, o který šlo, se podařilo prosadit. A z tohohle se rozběh ten akutní problém, který máme dnes. Dříve měl hajný 300-400 hektarů. Stačil to obejít a věděl, co tam má. Ten hajnej měl svoje lidi, kteří mu dělali práce, které byly třeba. V podstatě, co bylo třeba, mohlo být během jednoho pár dní uděláno. Bohužel v té tržní reformě lesního hospodářství revírník dostal 1500, 2000 a více hektarů. Nemá šanci to obejít. Mimo to nemá žádný svoje lidi, který by poslal udělat akutní práce. Jo? A dokud nebude v tom lese, ještě tohle, ještě byly prodány hájenky po lesích, jo? Prakticky všechny hájenky byly prodány. Hajnej byl vyhnán z lesa. Jo? A v podstatě, co je můželi tomu říct moderní lesnictví, tak platilo, že jde především o čistotu lesa. Našel-li revírník prostě kůrovcový strom, musel během pár dní prostě z lesa. Teď se skoro 30 let se nerušeně v lesích množí lýkožrout. Jo. Proto to vypuklo do těchto rozměrů. Jo? A já jsem biolog ekologický fyziolog. A já vám můžu jenom říct, že to, co jsem viděl, jsem celou Šumavu, celou tu hru kolem Šumavy. Já jsem v těch letech se začal stydět za to, že jsem přírodovědu studoval. Jo? To, že jakýkoliv normální, zdravý rozum prostě odešel z toho. Jo? A to bohužel všechno pokračuje. Dokud nebude obnovená struktura vlastně toho personálu, dokud nebude obnoveno, že ten revírník se o ten les stará od zasazení do prodeje dřeva, jo? Tak prostě tento problém bude. A zopakovalo se to, co se v podstatě byla snaha již v roce 50, kdy byla udělaná takzvaná reforma lesního hospodářství, rozdělení na část pěstební a těžební. A i ty tenkrát v podstatě šéfové polesí, který byli bývalí holiči nebo šefci, tak ještě nebyli degenerovaní natolik a dali na to, co jim řekli jejich bývalí prostě šéfové. Jo? To je všechno pryč. Já jsem měl v roce 92 ve sněmovně interpelaci, kde jsem tyhle věci všechny řekl. A nakonec jsem řekl, že to poškození toho myšlení těch lidí, kteří dělají v lese, že to je daleko horší než všechno ostatní. Že to se bude odstraňovat velice dlouho. No. A říkám, dokud nebude změněn celý způsob hospodaření v lesích,
bohužel lýkožrout bude a bude pokračovat. Takže děkuji. Bylo samozřejmě důležitá připomínka, která asi patří tady Lesům České republiky hlavně, ale nejenom jim, takže to potom, když tak, kdybyste se připravili odpovědět a tady teda se hlásíte vy a potom vem teda tu druhou. Dobrý večer, Daniel Vitek, Malešovka, České středohoří. Já budu mít tři věci. Jedna je technická, aby všichni, kdo tady jdou do diskuze, aby měli nějaký omezený čas na ten příspěvek, protože se asi potom někam nedostaneme. Druhá věc, která je, tak jsem chtěl reagovat na pana inženýra Soráda a pana Bláhu k tomu zadávání těch zakázek vlastnictví. Tam je pravda, že za pana inženýra Soráda se to zadávání zakázek výrazně zlepšilo. A já bych se ale chtěl zeptat, ten dotaz by byl směřen k tomu, jestli Lesy České republiky mají evidenci o ekonomickém efektu zadávání zakázek v aukcích a zadávání zakázek komplexů, co vychází výhodně. Když začínaly aukce, tak aukce byly někde na úrovni 10% z celkového objemu zadávaných zakázek, dneska je to tuším asi 30%, že, nebo 40%. Což mě teda plyne, že ty aukce samozřejmě měly být pro Lesy České republiky výhodnější, samozřejmě jsou pružnější. A já když teda se pohybuju různě po lesních správách, protože jsem původně lesník, tak samozřejmě potkám hromadu těch lidí, ať těch, co provádí práce, tak ze státní správy nebo od Lesů České republiky a samozřejmě to, ty komplexní zakázky jsou mnohem méně pružnější než ty aukce. A je tam samozřejmě i problém v tom, že samozřejmě je tam překupování práce. Všechny ty velké firmy, co mají komplexní ty zakázky, tak samozřejmě zaměstnávají ty živnostníky, kteří se jinak účastní těch jednotlivých aukcí, protože na ty došáhnou. Jo, a je to vlastně, vyřadí se tam v té aukci ten mezičlánek, což je ta firma, která pak dává práci těm živnostníkům. A pak bych měl druhou věc. Já mám tu kliku, že žiju v oblasti, kde vlastně už dneska nemáme skoro žádné smrkové porosty, protože my jsme o ně přišli už v 80. letech minulého století, kdy vlastně bylo velké emisní zatížení vlastně smrkových lesních porostů, jak v Krušných horách, Jizerských horách, v Českém předhoří a my tam většinu těch porostů dneska máme listnatých, ať už to jsou staré porosty, vlastně dubobukové, jsou tam konkrétně v Českém předhoří porosty, které jsou na extrémních stanovištích, jsou to lanovkové terény, jsou to suťové svahy, obtížně zalesnitelné, kde jsou třeba lipové suťové lesy nebo javořiny, i ten buk s tím dubem. A bohužel, a to jsem si chtěl zeptat, jestli se Lesy České republiky jsou schopny v současné situaci zamyslet nad tím, že by se tam výrazně snížily těžby. Protože i přesto, jak vidíme, jak narůstá výše nahodilých těžeb v celé republice, a že jsme vlastně na začátku, já bohužel se obávám, že jsme na začátku velké kalamity, velkého rozpadu vlastně lesních porostů, že to bude teprve kulminovat do úplně jiných čísel. Tak aby se u těchto lesních správ, kde je většina porostů, vlastně, které jsou listnaté a tudíž nepodléhají této hrozbě, tak aby vlastně byly zakonzervovány a upřednostily se tam mimo produkční funkce vlastně to lesa před tou funkcí produkční. Protože u nás třeba zásoba dřeva vlastně na hektar je nízká u těchto porostů. Je to někde třeba kolem 250-300 kubíků, což ten celorepublikový průměr je někde, jestli se nemělím, kolem 600, jo? Nebo 500 určitě, to je 400 dneska. A tak my jsme jde na 250 kubíkách. Ještě to dříví většinou přestává, je nekvalitní, takže vy, když vytěžíte, prodáte to dříví, tak získáte peníze, které vám potom sebere to obtížné zalesnění těch lokalit a následná péče té kultury. Takže já si myslím, že z ekonomického pohledu to nemá význam a přitom z toho přírodního zadržování vody v krajině, mikroklima, biodiverzita, tak to má význam ohromný. A zvláště tyto staré porosty, třeba, které se dneska u nás těží u Lesů České republiky, tak jsou obklopeny náhradními porosty, vlastně třeba břízy, modřínu, které jsou 35-leté a byly právě, jsou to plochy, které byly ty velké holiny vlastně po těch exhalacích a vlastně byly zalesněny rychle tím modřínem, ale bude sama nalítla bříze. Jo, to vše, děkuju. Dotaz na
Lesy České republiky povětšinou a ještě vás teda na této straně a potom bychom už jako poprosili o odpovědi a pak budeme teda druhou stranu. Dobrý den. Tohle taky vás pozdravil v novém roce, jmenuji se Josef Král. Jsem předsedou Komise pro profesní podporu chladnokrevných koní při Asociaci svazu chovatelů koní. A měl bych prosto konkrétní dotaz z praxe, a to přímo asi zástupce Lesů České republiky. A to tohoto typu. V prezentaci pana generálního ředitele jsem tak trochu postrádal vliv technologií vůbec na ty porosty a na stav lesa, na jeho budoucí vývoj. Pan inženýr Dolejský zmínil akční plán, kde je zcela jednoznačně zmíněno to, že by se měly podporovat ekologicky nebo přírodě blízké technologie pro těžbu nebo prostě pro těžbu v lesích. Ale my jsme zatím nikdy nezaznamenali, že by se tak opravdu jako stalo. Nemáme žádnou reakci, že by ten akční plán vyvolal nějakou reakci v praxi. Pan generální ředitel zmínil, že chybí lidské zdroje, což teda samozřejmě je všeobecný problém, že v lesích ubývá lidí, kteří by tam jako rádi pracovali. Naše konkrétní zkušenost je taková, že dlouhodobě nabízíme koně do lesa, chováme, protože v tom samém konceptu toho chovu je samozřejmě jejich profesní využití to nejcennější, protože z hlediska genetiky je to ta nejcennější vlastnost, kterou ten kůň může mít a pokud tu práci nebude mít, tak bude výrazně jako ten chov strádat. Ministerstvo zemědělství se nechalo vypracovat studii, která se jmenuje problematika využívání chladnokrevných těžkých koní vlastních hospodářství. Zpracovávala to společnost Foresta, kde ze svého studie vypívá, že v sortimentech, kde ten kůň se mohl uplatnit, by v lesích České republiky mohl mít ročně 2,5x více zakázek, 2,5x více práce, než má doposud. Ze studie zároveň vyplývá, že průměrná cena za přiblížený kubík koněm, pokud jsme se k tomu kočnímu s tím koněm chovali jako k firmě, k činnostníkovi, který má odpisy, kterou má nějakou technologii, která má nějakou životnost, že taky musí do té práce se nějak dostat, že má nějakou pracovní dobu, tak z té studie vychází, že pokud se přepočítá průměrná cena za přiblížený kubík dřeva, tak tomu kočímu zbývá 4000 korun měsíčně před zdaněním. To jsou čísla, které vychází z té studie. A moje teda jako přímá otázka je, jak pokud se shodneme na tom, že ten kůň do toho lesa patří, pokud se shodneme na tom, že je potřeba brát potaz nebo nějakou formou reflektovat na to, že tady existují ekologicky šetrné technologie. Jak navrhuje Lesy České republiky, jak navrhují toto eventuálně řešit. Jo, máme tady samozřejmě limitující faktory. Teď to nebereme jako, že stojíme na každý na jiné straně. Na jedné straně samozřejmě Lesy České republiky, jak je jakýkoliv hospodář, je zodpovědný za majetek, který má ve správě, musí hospodařit s nějakým ekonomickým výsledkem. Na druhé straně určitě je potřeba taky vzít v potaz to, že les není pouze nějakou továrnu na peníze, že prostě má mnoho mimovrdučních funkcí a tam vnímáme to, že by do jisté míry určitým způsobem měl do toho vstoupit stát, a jestliže Lesy České republiky nejsou schopni nabídnout vyšší cenu z důvodu té ekonomické zodpovědnosti, tak určitě bychom rádi, aby do toho vstoupil nějakou formou rolí stát, formou dotace nebo nějakou jinou, která by toto umožnila, protože koně máme, koně nabízíme a pokud by nebyl zájem, tak asi doufám, že nalezneme nějaké řešení. Děkuju. Takže děkuji, čili to byla
vlastně nabídka ekologicky šetrných technologií pomocí koníčku, takže to bude zase na Lesy České republiky. A teď už bychom teda dali slovo panelistům, kdo se chce chopit první odpovědi. Vážený pane kolego Zizerský hor, zapamatoval jsem si, že byste měli lesníci na severní Moravě učit u vás, vašich lesníků, jak správně pěstovat a starat se o lesy. Obávám se, že toto bylo spíš mělo být smrčená krušnohorské lesníky, neb vy jste po kalamitní oblast před 30-40 lety a naopak vaši lesníci by se měli opravdu co nejdříve a co nejlépe seznámit ze zkušenosti na další postkalamitní oblasti Beskydské, Vysokolesnické, neboť vás to může postihnout za 5-10-20 let také. Zeptám se vás, byl nějaký týden ve vydači nebyl u vás nepršelo tento rok? Točně dobře, to nesedu, ale prosím, já jsem mluvil čistě o kalamitě. No a, kalamitě, tak, a teď jsem toho, kalamita vzniká, když jsou podmínky. A základní podmínkou, co jsi tady opakovaně řekl, je sucho. Dlouhodobé sucho, krátkodobé sucho. Jizerské hory, Český les, Šumava částečně, Krušné hory mají jednu výhodu, že jsou pod vlivem atlantického proudění. To znamená, že daleko fundovanější vědecké projekty ministerstva životního prostředí ze začátku tohoto století jmenuje Czech Carbo, Czech Terra, než dneska ta firma se jmenuje Czech Globe, který to byla Ústav akademie věd, spočítal už v té době budoucí prognózu klimatu. Ze všech modelů jsem věřil doktoru Pretlovi nejvíce a ten právě řekl, budou teploty zhruba stejné, srážky stoupnou o 20-30% na západě, tam je sněh bez problémů, na východě budou teploty rozkolisané, zimě mrazí minus 20 přes leto plus 40 celotýdenní, navíc budou nevěrovné srážky, či buď přívaly, anebo sucha a vůbec nepočítejte se smrkem, budete rádi, že vám tam poroste vůbec něco. Vůbec něco. Bohužel se tato prognóza naplňuje a rok 2015 v podstatě to, co mluví v roce 2050, v podstatě jakoby kopírovala. V Krušných horách napršelo ku podivu víc než průměr. Na Chmutovsku ve Saraskološtím dokonce 120%, ale na Vítkově, na Albrechticích, na některých částech Javornicka napršelo 40%, to znamená 300 mm. V podstatě srážky, které jsou běžné někde v Iráku nebo někde na hranici pouště. A plus ty teploty, které tehdy byly. Proto doteďka vlastně sklízíme pouze na severní Moravě toto jediné sucho. Samozřejmě ten brouk tam byl už předtím, byl tam v obrovských hejnech, jestli byly stovky milionů, miliardy, nevím, a byly mnoho, a bylo tam mnoho malých ohnisek. To bylo vlastně to, co tam předtím byly ty nespracované kubíky. Nemůže za to drobní vlastníci, ale pokud jich je moc, tak prostě ten les tam padne. A ten vlastnictví nemůže nic udělat, akorát to někdo jiný musí sklidit. Buď sousední obec, nebo sousední stát, nebo sousední jiný vlastník. To je jenom zpátky. Čili dneska, letos byl jsem tam několikrát, to znamená, Jizerské hory byly naprosto čisté, dokonce Frýdlansko, který vždycky byl vředem kalamitním, stejně jako Jesenicko-Vrmovsko, bylo naprosto čisté, viděl jsem na všechny 5 velikých stromů v srpnu, takže úžasné. Ale říkali mi, nebylo týdne, aby nepršelo, a nebylo 2 týdny, aby nebyly bouřky a silnější deště. To říkali místní lesníci ze 3, ze 4, 4, či nebylo to nevymýšlím si. Tolik tomu tím Jizerským horám. Co je výhodné, je tam fungující správa chráněné oblasti. Tady kolega Jiří Hušek sám ví, kolik práce, kolik úsilí, kolik tisíc hodin ho stalo ve všech obdobích jeho života obnova těchto porostů i za cenu meliorační spadnicí dřevin. Já si naopak myslím, že tam je těch meliorační spadnicí dřevin hodně. Co mi tam chybí, to je ten dvoufázový způsob obnovy, který jsme viděli na snímku od Milana Hrona a jestli Albrechticích. Já jsem se domníval, jako jesenický domorodec do Albrechtic jsem se bohužel někde dostal služibně až letos, že to jsou stovky, které bohužel to je pár malých ploch o úrovni desítek arů. Ale správně by stovky hektarů takovéto lesa měly být. Doufám, že budou Krušní hora do budoucna. Máme, takže kůrovcový základ, pokud máte 10 miliard brouků, neuděláte nic, můžete pouze těžit, těžit, těžit. Trasky o princip, popílit všechno, popílit. Včas zelené dřevo. A nic jiného. Na to potřebujete mít lidi, dobré lidi, prostor, čas a finance. Nic z toho vlastně žádný z velkých vlastníků zatím nemá. Pokud je toho hodně.
Čili jedině díky přízemnému počasí se může tento stav utlumit a využít těch kapacit, které jsou, které se postupně samozřejmě udělají, aby se ten stav zlepšil a hlavně, aby se neobjevil někde jinde. Oplocenky. To máte velikou pravdu. Proč máte rozbité oplocenky i ve vašich zalesněných kvalitních jizerských horách, kde ani škody zvěře nejsou nějaké významné? No, protože tam máte větrné kalamity. A ty jsou rozptýlené. Ty vítr, který se vybírá, bere všechny nahnulé stromy, smrky, umí perfektně vybrat každý strom, který je špatný, bere různé porostní okraje a bohužel u nás na Severní Moravě bere výstavky, to znamená modříny, jedle, buky a těch pár smrků, které přežili. To znamená to nejkvalitnější, co tam lesáci nechávají, aby tam vůbec nějaké potomstvo bylo toho původního, to nám kosí systematicky každá větrná kalamita. Na Bruntál jich bylo to zpět. A každý vždycky smetla zhruba 10%, takže bohužel neustála oprava oplocenek a neustále přikacování dalších těch nejcennějších dřevin. Škody zvěří, to je veliký problém. Tady nevím, jestli jste v Jizerských horách na tom škodám zvěří tak, že jste spokojení, ale já vidím obrovský problém do budoucna v městském jeseníku, už při zakládání porostů. Ušetřil bych nejméně 20%, 10-20% porostní plochy na takzvané střelecké linky, biotopy, požární pásy, cokoliv, kde nebudu nic uměle pěstovat. Aspoň se mi to široké to musí být, aby tam prostě bylo nějaké rozčlenění. To, co teďka dělají kolegové na lesních správách na Šumavě, to znamená 10 let popírilů, začínají uvažovat, jak to bude rozčlenovat, to je sice hezké, ale je to obrovské pitvání časem, penězí i vlastně tvořenou silou přírody. A bez novely mysleckého zákona, razantní a bez času, protože žádná novela, žádný zákon je nespraví, to musí mít myslivci konkrétně, a to potrvá roky, ne desetiletí, se ty stavy bohužel nezhoršily. Jsme u novely zákona, ano, ministerstvo zemědělství připravilo na základě Národního lesnického programu dvě novelu lesního zákona, poměrně kvalitní, v roce 2010, stál zatím nebožší inženýr Jiří Novák, bývalý ředitel Národního parku Krkonošského. Bohužel, tehdejší minister to ani nepustil do vlády. Mysecký zákon se všemi kritikami, které tam byly, tvrdil jsem, kdyby jenom půlka z toho dobrého tam zůstala, buďme rádi, protože základ je vůbec nedovolí jakoukoliv změnu mysleckého zákona. Bohužel skončil, jak skončil, se třema s tím připomínkama skončil v parlamentu a neustal se ani na projednávání. Takže snad doufejme, že teďka toto období, ať bude jakékoliv, tyto dva zákony postaví na stůl. A ještě jsem se zmínil o tom, jak vlastně by měly fungovat vztahy mezi lesníky, že ministerstvo mělo poslouchat lesníky, ty zprávy, kteří to umějí dělat. No samozřejmě, proto tam jsem, poslouchám, učím se a snažím se jim v tom nebránit. Unitárním cítičku, aby si mohli dělat, co chtějí. Problém je, že na 15 hektarech jeden revírník, když má třeba 2-3 pomocníky, tak to stále nebude těch 300 hektarů, které měl Hajný, který tam byl jedinečně obvykle, ten znal od svého začátku, měl ještě tátu, měl nějakou styk, co jim pomohl, na tom fondování měl dostatku před 100 lety. Jinak pana bývalého poslance Rochmadla, já když jsem začínal, tak lesníci měli 600-800 hektarů, aby to spíš rozvažeči dělníků a zásobovači a v podstatě jak si manažeři, spíš mistři lesní výboru, než skurči lesníci. Jenom tak zpět, že zase ne vždycky bylo všechno úplně kvalitní. Takže to je v podstatě k mým otázkám, co týče koní. To je věc samozřejmě dlouhodobá. Kdyby byste narazil na systém odměňování, to platí lesní hospodářství. Když se podíváte na tom, kolik vydělávali tehdejší dřevorubci v dobách stříbrné pily, těch seriálů ze 70-80 let, kdy to byl plat primáře nebo plat velice dobrého advokáta, a podíváte se na dnešní peníze těchto lidí, těch skutečně, co to dělají, tak jsme žádali někde jinde. V podstatě ty špičké profese mají dneska tehdejší zapravenecké platy, když to ti naši zůstali na trojnásobku komunistických či na třetině tehdejších svých. Ale to bohužel nevyřešíme. Tolik všecko. Ano, prosím. Zapomněl jste, prosím, na ty lapače, jo? Lapače, děkuji vám. Lapače, máte pravdu, pokud se umístí včas a pokud se čas kontrolují, a jsou to správné lapače na správné brouky. Vy máte štěstí, že v Jizerských horách nemáte žádné činnost pracující podniky, takže tady máte černobylského brouka jménem X duplikátu, slíkožel severský. To je taková potvora, která lítá pouze ze stromu na strom během vegetační doby a naraz objeví kilometr za nějakým ohniskem, půl kilometru kdekoliv,
a potom následně dělal vlastně cestu typografovi. Totéž Brcholkový, Ips Amitinus, totéž vlastně z různých těch skládek dříví, z hauzí, z takzvaného lepořádku v lese. Je to mrtvé dřevo, vždycky jsem byl proto, ale teďka v tamhle vlastně prostě hod platí jde zásady, platí krizový management, všechno popíjí, všechno popálí, bohužel. Protože jinak se brouků nezbavíme. Takže ano, lapače jsou důležité, ale musí být dost, musí být tolik ošetřované, nebo jinak, pokud je tam nasadíte do toho zdaru lesa, tak tam to brouka natáhnete. A funguje to pouze na některé druhy, čili na duplikáta zatím žádné formy nefungují, bohužel. Tak je aspoň použijte na ty druhy, na který můžete. Ale... Obranné opatření jsou v počtu, tuším, že 450 až 600 tisíc kubíků lapáků jako takových. Ten lapák, pokud je dobře umístěný a pokud je včas slizený, na sebe napoutá 20-30 tisíc kůrovců, někdy i víc. A když se člověk odkloní, tak vlastně zachráníte dalších 300-400 tisíc kůrovců, kdyby vlítli. Samozřejmě, že tam jsou na ně obvykle navýšené i ty termové sáčky, odpadníky. Jaký má smysl dát lapač, když jste viděli tady ten porost, který na jaře vypadal, že tam je 20 vyklutých stromů, v letech tam je už pokácím 200 a teď momentálně už tam zůstaly pouze buky, prostě nestíhá se to. To má smysl na té frontě, tam, kde říkáte 50 metrů hranice lesa. Ale bohužel, pokud to máte jako emmental a máte frontu linii, která je do hloubky 10-20 km, máte to v 100 tisících kubíků každý okamžik, tak žádná lapače nepomohou. Ani lapáky nepomohou, bohužel. Musí se jenom těžit, co se najde. Mohou částečně a zpomalí se ten chod toho kůrovce a potom je čas na těžbu a nemusí zůstat 90 tisíc kubíků nebo kolik prostě nespracované. Rozumíte? Jo, tam, kde to je zatím ještě ve stavu normálního začínající palmy, tak tam máte pravdu. A jistě to funguje. Děkuji. Dobře. Takže já děkuji za značně odborný výklad toho, jak je to teda s lapačema. Poprosil pana generální většinu dotazů na vás. No, tak já ještě, pokud je obranná opatření, do kterých patří mimo jiné i lapače, tak nemusíte mít obavu, těch lesů České republiky kladou skutečně 10 000 kusů a je potřeba rozlišovat, tak jak tady bylo řečeno, regiony a situaci. Standardní stav, zvýšený stav a jen potom už kalamitní stav a všude funguje něco jiného. Snažíme se jít s dobou, to znamená, že hledáme nové cesty. Dneska používáme třeba otrávené insekticidní sítě, které se dříve absolutně nepoužívaly před několika lety. Dneska se používají pomalu, poměrně masivně, stojící otrávené lapáky a tak dále. To znamená, že snažíme se opravdu hledat takové cesty, které budou fungovat. Někde, třeba na toho zmíněného amitina, funguje jenom čistota v lese, to znamená kompletní a zásadní absolutní likvidace těžebních zbytků, všech větů, všeho klestu, všech té, celé té biomasy, co by zase třeba ekologové rádi v tom lese viděli. Já se s dovolením tedy vrátím k dalším dotazům anebo podnětům, které tady zaznělo. Proč si neměníme nebo proč si nevyměňujeme naše zkušenosti? Já si myslím, že to tak není. Že zkušenosti, že ta výměna probíhá, jednak my máme pravidelné porady, kolegové se znají napříč republikou, na našich poradách sedí lidé od Karlových Varů až po Velké Karlovice, to znamená, že tam ta výměna informací pochopitelně probíhá. A snažíme se naopak vytvářet určité nějaké metodiky, standardy toho, jak se chovat v případech, kdy se nám začíná objevovat nějaký problém na některých jiných revírech. Ono tady dneska toho zaznělo celá řada. Já si myslím, že kdyby tady byla většina mých kolegů, myslím, že snad všichni, tak by byli smutní z toho, protože ono to hodně vyznívá jako kritika práce lesníků a dovolím si říct, že máme mezi sebou celou řadu lidí, kteří lesem žijou a kteří pro ten les dělají maximum. Samozřejmě, protože tím úplně nenahrává systém, jestliže jsou tady i takovéto názory, tak to jsou věci, které kolegové neovlivní, ale přesto bojují a snaží se s tím maximálně nebo udělat pro úspěch maximum a o to samé se snažíme pochopitelně i my.
dalších těch dotazů, já jsem si dělal pár poznámek, začnu teda nějakou stručnou reakcí na pana bývalého poslance Hofmanstva. No, hájenky, to je něco, co, kde proběhla už mými předchůdci poměrně masivní výprodej těchto zařízení. Já se musím přiznat, že v mnoha případech, nebo v drtivé většině případů mě to mrzí, ale těžko se s tím dá něco dělat. Představa, že bychom my dneska budovali na nějakých odloučených místech nová sídla, kam bychom lokovali lidi, ona je trošku scestná už. I ten revírník, máme mezi sebou celou řadu mladých lidí, jejich manželky nechcou prostě bydlet někde v lese, chcou už mít taky nějakou dostupnost, nějakou občanskou vybavenost a tak dále. My dokonce dneska jsme v situaci, kdy za ty zbytky hájenek, které máme a které jsou prázdné nebo jsou těžko obsaditelné, tak lidem připlácíme nějaké příspěvky, abychom je tam udrželi, aby nám tam ti lidi ještě bydleli a aby jsme měli určitou obslužnost těch revírů. Je faktem, že historicky kdysi dávno za bolševika byly výměry revíru jiné, ale taky to tady zaznělo částečně. Ta pracovní náplň lidí byla taky úplně jiná. Byl to prosím vás lesník něco jako těžební mistr, který na rozdíl od našeho dnešního revírníka zabezpečoval výrobní kapacity, vymzdívání, dohadoval se s lidma o normy, dohadoval se s nima o ledacost, byl to zásobovač a tak dále a tak dále. Neměli jsme, nebo neměli ti lidé k dispozici služební vozidla, což dneska všichni revírníci Lesů České republiky mají. Dneska tam je opravdu ta oddělenost odborné správy od toho podnikatelského. To znamená, že myslíme si, že vzhledem i k to vybavení, není to jenom o autě, ale je to i o jakési výpočetní technice, mobilní komunikaci, která dříve nebyla. Nebyla doba e-mailu, dneska je všechno daleko zrychlené. To znamená, že jsem přesvědčený o tom, že výměry ve vztahu k pracovním úkolům, které jsou dneska nakládány na naše lidi, tak jsou v zásadě odpovídající, ale samozřejmě jsou tady případy, jako je například kalamitní oblast, konkrétně lesní správa Brumbál, kdy se dneska bavíme o zvýšení počtu revírníků a snížení výměry revíru fakticky na polovinu. To znamená, že hledáme i tady v tomto nějaký rozumný režim, aby ty úkoly byly zvládnutelné a samozřejmě, aby každý měl možnost mít dokonalý přehled nad svým revírem nebo nad tím územím, které spravují. To, co tady nezaznělo, nevím, proč by mělo, ale taky není důvod, proč by nemělo, tak zaznělo tady, že je škoda, že lesy nezřizují kalamitní střediska. To není pravda, Lesy České republiky zřídili a od letošního roku už od ledna nikoliv, respektive dá se říct od poloviny loňského roku, s tím, že organizačně jsme to dali do pořádku od 1.1. tohoto roku. Máme zřízena 4 kalamitní střediska na těch 4 nejpostiženějších lesních správách, kde budeme část těch výrobních úkolů zabezpečovat vlastními kapacitami, postupně to budeme rozvíjet, ale samozřejmě i tady cítíme a budeme zvědaví na to vyhodnocení, protože jestliže uděláme korektní vyhodnocení jak našich vlastních kapacit, to znamená náš přímo řízený lesní závod, kde si všechno děláme ve vlastní režii, včetně obchodu se dřevem, když to uděláme a srovnáme to s komplexní smlouvou, tak se taky může stát, že se dobereme závěru, že to neděláme zdaleka lépe, že to nemá ekonomický smysl, že to nemá ani provozní smysl, protože to, co, s čím si dokážou dost často podnik podařit ti specializovaní podnikatelé, mají navázané obchodní kontrakty, mají navázané smluvní vztahy se svými subdodavateli a podobně, tak s tím si třeba my jako úředníci nedokážeme tak poradit. Byť to dělají naše přímo řízené závody, které nikdy nezanikly a které vždycky sloužily jako referenční jednotky. Srovnání, jak to vychází ekonomicky, například říkám, že jedna z rolí přímo řízených závodů je jejich referenční funkce. Vím, že tady padl dotaz na aukce versus komplexní, ale já zmíním i to, že srovnáváme pravidelně každý kvartál ekonomické výsledky, jak to vypadá, když si to děláme ve vlastní režii a jak to vypadá, když to děláme v formou prostřednictvím komplexních smluv. Musím říct jednoznačně, že až na opravdu výjimky, jako takovou výjimkou může být jeden kvartál v Židlochovici, kdy se těží extra kvalitní dubové nebo ořešákové dřevo, tak fakticky nám vychází ekonomicky komplexní smlouva zhruba o 150 Kč výhodnější v průměru, než je OM-ko, když ho děláme ve vlastní režii.
Nicméně je tam ještě ta druhá strana mince a to je kvalita. Když si srovnáváme ale ani tohle, tak musíme upřímně říci, že výsledky a závěry naší lesnické inspekce, kterou provádíme stejnýma očima, stejní lidé na jednotlivých lesních zprávách, včetně přímořených závodů, nehovoří o tom, nebo ne, nedávají nám důvod si myslet, že to na přímořených závodech je lepší. Ten rozdíl je skutečně v tom, že ani na přímořízených závodech nejsme schopni nakoupit kapacity, respektive lidi do vlastního zaměstnaneckého poměru. Snažíme se o to minimálně. Minulý rok jsme bojovali velmi, zvyšovali jsme několikrát tarify, dělali jsme náborové akce. Dneska rozvíjíme spolupráci s učilišti, protože chceme, aby česká učiliště znova začaly produkovat učně kvalifikovaný personál. Nabízíme v rámci stipendijního programu možnost pobírání určitých dávek, příspěvky na dopravu, na ubytování, prospěchová stipendia a podobně. Za to, že se někdo zaváže, že k nám bude pracovat na 24 měsíců, nedaří se to. Ten zájem je naprosto minimální, mladí lidé se dneska nechcou k ničemu zavažovat. Nemají tady tuto potřebu. Je to zkrátka dobře velmi komplikovaná a složitá věc, se kterou máme svoje zkušenosti. Snažíme se o to, abychom lidi nabrali do vlastních pracovních pozic, ale nedaří se to. Jak to bude? Já jsem moc pomoval, byste srovnal režii a komplexní zakázky. Ne. Ta otázka byla aukce. Já vím, já to vím, já se k tomu dostanu. Já to vím. Já už teď budu... No, abyste se dostali, ptáte se jenom mě, tak nevím, kam se chcete dostat. Já mám potřebu, když se mě teda ptáte, mám ty věci vysvětlit. Jestli chcete jednoduchou odpověď, tak tady ji máte. Komplexní smlouvy jsou výhodnější než aukce. Aukce fungují tak, že přímo kopírují okamžitou situaci na trhu. To znamená, že když je na trhu nedostatek dřeva, tak se některé typy aukcí kvalitního dřeva prodávají za vyšší ceny, než je komplexní smlouva. Pokud je to naopak, nebo pokud na trhu je přetlak toho dříví, tak komplexní smlouva, která je vysoutěžena na 5 let, tak většinou funguje tak, že v době, kdy někdo dává tu nabídku, tak ji podává s určitým optimismem a očekává, že v průběhu toho 5letého období bude horší doba i lepší doba. Je to tak, takhle, to jsou jednoznačné závěry ekonomických čísel. Ta data samozřejmě, že mám. Ta data dokonce jsou, tam ten rozdíl je takový, že momentálně aukce, které se děly v druhé polovině roku, a vy víte, že my jsme netěžili celý druhý půlrok vůbec žádné úmyslné těžby smrku a borovice, že jsme dělali jenom nahodilou těžbu, to znamená, že jsou nám nahodilou těžbu s nahodilou těžbou, tak v případě druhé poloviny druhého pololetí roku 2017 ten rozdíl je zhruba 250-300 Kč na kubíku. Ten to prostě je. Tam se může zdát, že zaměstnání jakoby napřímo toho živnostníka, že sebou přinese, ono to tak úplně není. Ono dneska úplně nefunguje, nebo to, o čem se tady hovoří, že my vlastně nesmyslně a nadbytečně, nadměrně rýžujeme z komplexních smluv, tak ani takhle to nefunguje dost často. Ano, je fakt, že některé smlouvy jsou na hraně ekonomické výhodnosti, ale tu ztrátu, tu sebou nese fakticky ten uchazeč, ten podnikatel. Dneska a minimálně v posledním roce se situace dostala do stavu, kdy lesní dělník, jedno jestli je to dřevorubec nebo kočí, přijde na rozcestí a řekne církev, Lesy České republiky, vojenské lesy, město. Buď mi dáš takovou makovou sazbu, nebo prostě nejdu. A to není na výběr. Ti lidé už dneska chybí tak zásadně, že zkrátka dobře tam není žádný prostor na nějaký hrdinství a nějaký prosazování si sazebníků. Ty lidi je fakticky potřeba zaplatit. Ono se to dneska promítá například v nabídkách, které sbíráme na příští rok. Byl tady dotaz, že je nepochopitelné, proč jsme něco zrušili. My jsme nic nezrušili, my jsme ukončili spolupráci k nějakému datu a znovu ji vysoutěžíme, ano. Ty ceny budou pravděpodobně úplně jiné a budou jiné z několika důvodů. Za prvé klesly ceny dřeva, ale za druhé, jestliže se nemáme chovat asociálně, tak musíme přece respektovat i to, že se lidem musí přidat práce a že respektujeme to, že pěstební činnost nám naroste jenom z důvodu navýšení mzdových nákladů o 25%, že nám těžba v oblasti výrobních nákladů naroste o možná 30% a je to naprosto korektní. Ono to sice bude znamenat, že Lesy České republiky neodvedou dalších 30 miliard korun do státního rozpočtu, protože část toho profitu nad lesem zůstane u toho nejslabšího potravního řetězce, u toho článku výrobních kapacit,
A jedině takhle se může začít postupně lepšit situace s výrobními kapacitami. To žádné jiné řešení prostě nás nemá. Do té doby, než toto nastane, a bude to otázka zhruba 3-5 let a delšího období, tak musíme počítat s tím, že budeme schopni zabezpečit úkoly jedině s zahraničními výrobními kapacitami z Ukrajinci a jinými, protože naši lidi do lesa pracovat nechcou. A nechcou jít. A dostávám se, samozřejmě, že chcou, ale ta poptávka je daleko vyšší než jejich momentální nabídka. Chladnokrevní koně, vy to víte, pane kolego, že my podporujeme chladnokrevné koně, ale to jsou jakési finanční podpory. Je hodně těžké říct a nikoho nutit, aby zaměstnával speciálně koně. Ono totiž neplatí to, že kůň je ta nejekologičtější, vždycky nejekologičtější kategorie nebo technologie. Dneska existují přece harvestrové soupravy, vyvážečky, ale nesmějte se, ty mašiny jsou vyvinuty v zahraničí, ve Skandinávii, a jejich měrný tlak na kůru je zase, podloženo různými studiemi, je nižší, než je tlak kopita. Nehledě na to, že přibližování dříví naložený na prostředek působí menší škody, než když se dříví přibližuje v polozávěsu, jedno jestli za traktorem nebo za koněm. Já samozřejmě proti koním nic nemám, naopak jsem jejich velký fanda a budu moc rád, když se tyhle technologie budou nadále uplatňovat, ale vy si musíte uvědomit jednu věc. Vy nějaká zvířata vychováte, my nic nemáme proti tomu, aby je smluvní partneři uplatňovali, ale smluvní partneři nebo kdokoliv má ohromný problém najít toho hobíka, toho člověka, který se v dnešní době uváže na 365 dní non-stop ke zvířeti, obětuje všechny dovolené, bude si starat. To jsou opravdu lidi, kterých je, myslím si, že absolutní nedostatek. To jsou výjimky, kteří by byli ochotní to dělat a nic na tom nezmění, ani to, jestli Lesy České republiky budou říkat a budou podporovat technologii nebo podporovat nebudou, protože pokud tady tyto lidi nevzniknou, pokud vy je nedokážete vychovat a pokud vím, tak vychováváte jenom zvířata, nebo nejsem si jistý, jestli je to tak, že by u státních lesů České republiky byla situace jiná než u ostatních vlastníků. Jestli vidíte, že ostatní všichni vlastníci koně uplatňují a že tam je to fajn, akorát ta druhá necelá polovina majetku je prostě v těch špatných rukou, že tam ty koně uplatnit nejdou. Já třeba vím a znám několik firm a rád vám ty kontakty předám, které si v posledních letech pořizovali vlastní koně, kteří se snaží, ale kteří mají největší problém právě s těmi lidmi. Není problém koupit koně, je problém sehnat toho člověka, který s tím koněm bude pracovat. Já jsem určitě na něco zapomněl, ale... Objemy těžeb se musí plánovat samozřejmě individuálně podle jednotlivých případů. Řekl bych, že poslední lety, roky jsou úmyslné těžby úmyslně bržděny právě na úkor těch kalamitních. Nicméně je to i tak, že právě kolega Lidický vypracoval určitou analýzu, která hovoří o tom, že máme nerovnoměrné rozložení věkových stupňů a že se v nějaké době dostaví stav, kdy nám skokově poklesne objem těžby zhruba o 1 000 000 kubíků pro všechno majetku. Na to se snažíme reagovat i tak, že tam, kde nám to normalita, tam, kde nám to standardní stav nebo relativně normální stav dovolí, tak těžby mírníme, snažíme se je rozprostřít do dalšího časového období. Souhlasím s váma v tom, že jsou případy, kdy dovedu si představit, že jsou porosty, které nemá smysl těžit, protože to nepřináší žádný ekonomický užitek a pak, když je nějaký, tak je ten užitek tak minimální, že stojí za to, aby převážel ten užitek ekologický nebo jiný. Takže to je jasné. Nás bohužel těžíte tyhle věci. Mě dvě poznámky, jestli můžu. Harvestrová technologie. Pan inženýr Jiníš, vojenské lesy a statky. Cituji. Použili jsme harvestrovou technologii v Gírkách, v porostech po 10 letech vysychají. Protože se tam šlo jednou za 10 let s tím harvestrem. Když by se to dělalo po něm, dělalo by se ten zásah jednou za 3 roky, jednou za 4 roky, ale výkon klimatu bylo udrženo.
Víte, tady polemizovat o nějakém případu, který a já neznám zřejmě ani vy, konkrétně ne. Já si myslím, že to není všeobecná zkušenost. Jsou jiné studie, které zase hovoří o tom. Těm lidským zdrojům. Prosím vás, takto, vyměníte si potom ty zkušenosti dál, tady jedeme prostě určitě. Slíbil tady ještě druhý části, že budou být taky podnosy, pane náměstku, prosím. Děkuji. Ještě druhý pokus využiju, když jsem se měl pozván. Já zkusím poměrně brutálně, ale na půdě slušky mi to připadá docela na místě trošku vyvážit tu debatu nebo ta témata. Mně připadá, že jsou tady klíčová slova jako ekonomika, technologie, v pohodě. Tak já bych to chtěl vyvážit trošku tím, že si myslím, pane generální řediteli, nebo vím, že existuje nějaké zadání a to se musí plnit. Bylo-li zadání maximalizace zisku, tak potom jako já nechci polemizovat. Nicméně myslím si, že přichází doba, kdy zajímá ta maximalizace zisku jenom vedení Lesů České republiky. Já jsem přesvědčený, že tady 9 lidí z 10 vůbec nezajímá ekonomika toho podniku, ale zajímá ta krajina, ty mimoproduční funkce lesa. Je-li ta krajina neporušená, celistvá, prostě trvale udržitelná. A samozřejmě, když se to dozví politik, že i těch 9 lidí z 10 na ulici má takový zájem, že to je jejich společenská objednávka. To je jejich společenská objednávka. Takže dojde ke změně. O tom jsem mluvil v tom prvním vstupu, že je potřeba se připravit na změnu v myšlení vůbec. Na závěr dvě čísla, jsem technokrat. Možná, že má ten podnik včetní hodnotu 700 miliard korun. No, nebudete souhlasit, ale zkuste mi tolerovat, teď překročte to. S jistotou je součet ekosystémových služeb přes 12 bilionů korun. Všechno. Děkuji. Podle potlesku vidím, že nám skutečně jde o ten les jako krajinu. A teďko bych poprosil teda z druhé strany, se tady hlásí kolega, další kolega, tam ještě kolegové. Třetí strana je tam, kde jo, tam ještě se, tady, aha, tak potom ještě tam. Stačí na místě. Já jsem byl 15 let členem ekologické komise ČSSD, od roku 2000 do roku 2015. A v roce 2006 přišlo, že se budou privatizovat Lesy České republiky. Takže předseda komise inženýr Biele byl proti, bylo tam většina lidí proti z komise, tak to si vymysleli v Lidovém domě samozřejmě. A takže jsme... Předseda Biele napsal na hejtmany a dal tam právě tu mimoprodukční funkci lesa, jakou to má cenu, jak je to důležité, že tam ty peníze, co by za to dostali, to je minimum. No a předsedu Bieleho sesadili z předsedování ekologické komise. No a potom jsme měli ty mimoproduční funkce lesa a tam je škoda vůbec, že ty peníze jdou z té těžby do státního rozpočtu, protože by se daly lépe investovat v těch lesích té České republiky, protože třeba by se tam mohly dělat vodní nádrže. Vemte si, že se nechala teda Šumava, první zóna se nechala sežrat kůrovcem, že jo? Pan ministr Bursík, že jo? No a vemte si, že jestli to takhle bude dál, tak nebude chladící voda pro jadernou elektrárnu Temelín, protože Bursík je taky proti Temelínu, tak to byla taková jeho vedlejší ta. No a já jsem třeba navrhoval...
Já jsem třeba navrhoval, aby se stavěly malé vodní nádrže v lesích České republiky do 2 hektarů a byli všichni proti, chtějí stavět ty velké nádrže, že jo, na těch 10 hektarů a tohleto. To už jsou na to i plány, že jo, a dal jsem to i na ministerstvo obrany, protože v roce 2003 snižoval se stav armády, takže se propouštěli, ale je to důležitý. Věcně ne, tak jako tady máme málo času, už nějaký vykecávání. Propouštěli se armádní zaměstnanci do předčasného důchodu, jak jsem navrhoval, aby dlouhodobě nezaměstnaní stavěli právě tyhle ty vodní nádrže a napsal jsem to panu ministrovi obrany Kostelkovi a on mi odpověděl mi z ministerstva obrany, že armáda má úplně jiný funkce a to je hlavně v zahraničních misích pod NATO. No. Tady žádného z ministerstva obrany nemáme, takže na to asi odpověď nebude, ale prosím. Já se jmenuji Václav Němec, jsem tedy členem služeb, mám tady i jiné různé funkce, i mezinárodní, a chtěl bych upozornit na jednu věc, že mezi vládou Sobotkovou a Babišovou je jedna zajímavá souvislost. Nezměnil se ministr životního prostředí. Ano. Nezměnil se. Co bych řekl, prosím, naopak teda, co se změnilo, zmizí celý obor, který věnoval se vědě i výzkumu, mizí dokonce lidská práva a ministerstvo financí si bere teďka nebo chcí dozor nad církevními lesy, takže to bude další teda nějaká kontrola. Prosím vás, co se tady vůbec zmínilo, je fotosyntéza. To o tom nemluvil kdo, vlastně. Stromy, já populárně říkám, stromy rostou do nebe. Ten začátek toho prudkého růstu je s tím rokem 2014 vlastně. A každým rokem to roste víc a víc. Vidíme teďka prostě i v Praze a tak dále všude, jak, a je zákaz přitom vlastně, nebo jsou protichůzné zákazy. Jsou teďka, mám třeba mapu Klánovického lesa, tam je taková malá poznámka, vstup do lesa na vlastně je bezpečný. To je největší pražský les. Prosím vás, co tady také, to bych chtěl zdůraznit, o čem mluvil pan profesor Fanta, že byl vlastně zákaz lesníkům a vědníkům informovat vůbec o tom, co se děje a tak dále. Že to je politika, bohužel vládní politika, která teda spadá i na minulou vládu, aby se vlastně obyvatelstvo nějak prostě nebylo zneklidněno a mohlo si klidně užívat tedy života nebo těch lesů, přírody a tak dále. Jako přírodovědec, geolog, teda musím říct, že tady kdysi bylo moře u nás a to moře nevisí lidé. A jestliže je v plánu přírody, že tady jednou bude zase moře, tak to moře tady přijde. Tomu žádné hráze nepomohou. Přitom, ano, neprosím vás tady, já chci jenom říct jednu věc. Já jsem upozornil už v roce 15, napsal jsem dokonce tehdy celý cyklus pro časopis Doba seniorů, kde jsem všechny ty možné věci teda referoval. Mohu vám potom dodat teda ty příslušné, protože to už je přístupné na webových stránkách. A teďka v prosincovém čísle této Doby seniorů jsem napsal článek, který přičtu vám jenom ten nadpis. Příroda i lidé ve zmatku, a pod tím je chybí dialog a rady kompetentních vědců. Tady to bych zdůraznil, že kompetentní vědci bohužel teda nemají vlastně přístup k tomu, nebo není dbáno na jejich hlas. Je tady celá řada dalších věcí. Já jsem byl od
podzimu roku 15 do podzimu roku 16 členem Rady vlády pro udržitelný rozvoj, dával jsem tam různé připomínky a tak dále. Bych se mohl, ne, prosím vás takhle, já to tady jenom potřebuju tady říct. Ne, pane doktore, nezlobte se, vy tady máte vystoupit s dotazem a prosím vás, tady... Já tady říkám tento. Máte dotaz, říkněte dotaz. No, já jenom tady konstatuji tedy, že je potřeba být proti tomu, poručíme větru dešti, jak si říká, a mluvil jste tady o tom, že třeba teďka, co bylo v Bonu, ale nezmínil jste se o tom, že třeba v Bonu chyběla třeba delegace Ruska a chyběla delegace Číny. A samozřejmě nebyla tam pozvána Amerika. Takže tady jsou věci. Dobře, ano, děkuju. Změně. Takže to by bylo toto, je ještě někdo tady, už se nehlásil, tak tam se kolega hlásí. Dobrý večer, Svoboda, Fakulta Lesnická Třebská. Já bych měl konkrétní dotazy. První je na pana nového generálního, ne, pardon, provozního ředitele. Podle zavedených vlastně vlastnických znalostí zatím platilo, že soustavnou vlastnickou činností se dá eliminovat nebo následně zkomit kůrovcová kalamita na rozdíl od věcí, co probíhá v Severní Americe, kde vlastně lesníci nemají téměř žádnou možnost cokoliv udělat s tím, když se někde ta prostá kůrovcová kalamita rozběhne, což proč tam ty plochy jsou tak urostní, ale chtěl jsem se zeptat váš názor, případně, ať už to nemusí být oficiální názor ČR, je, zda to, co se v současné době děje na Severní Moravě, opravdu ukazuje, že končí smrkové hospodářství, protože lesnická činnost nedokáže zamezit kůrovcové kalamitě, anebo je to pouze určité provozní nezvládnutí těch činností, které měly být provedeny a v zásadě existence smrkového hospodářství samozřejmě ne v těch extrémních polohách, ale ve středních polohách do budoucna stále je možná. To je konkrétní dotaz na vás. A pak na pana generálního ředitele, jestli si myslí, a možná je to pokračování toho, co tady zaznělo pana náměstka, jestli si myslí, že proběhla dostatečná diskuze společenská o tom, jaká je role státních lesů v České republice a co od státních lesů očekává naše společnost, protože jedna věc je, co si myslíme my lesníci, jak bychom se měli k lesům chovat, tak já bych třeba hospodařil, kdybych měl svůj les, ale já žádný svůj les nemám. Já jsem lesníci vždycky vykonávali službu pro toho majitele a tady naše lesy v České republice vlastní společnost. A já mám pocit, že ta společnost nedostala úplně prostor se vyjádřit k tomu, co by se s těmi lesy mělo v budoucnu dít, a já to vidím jako velký problém, protože to může skončit tím, že vlastně lesníci budou obviněni z toho, že se špatně chovali ty lesy a já jako lesník vychovávám novou generaci lesníků a trochu se bojím, že my si myslíme a pan, já se volám pane inženýře, vy jste to tak řekl, vy na ministerstvu posloucháte ty lesníky, ale podle mě byste měli poslouchat tu společnost a zeptat se tý společnost, co od těch lesů očekává. Já se volám, že ta diskuze neproběhla, tak to bych se možná chtěl zeptat všech pan ministru, jestli si myslí, že tahle diskuze proběhla. Děkuji. Tak to je samozřejmě podstatný dotaz, čili potom poprosíme teda panelisty, aby nám odpověděli. Pan náměstek už odešel, ale jeho názor jste víceméně slyšeli už. Takže pokud už teda není poslední dotázek, tak začneme teda s odpověďma. Čili kdo? Já si dovolím, pan Rávodní. Tam byl konkrétní dotaz na mě, tak jestli mohu. Podle Svoboda jezdí často na Severní Moravu, v Jeseníkách se pohybuje, takže tohle pohledu situaci zná spíš té, ale západní strany. Nicméně já si netroufám říct tuto chvíli, jestli je to konec smrkových porostů. Ono to tak není i s ohledem na tu klimatickou změnu. Tady jde o to, že lesník pracoval v nějaké době, a to už tady také padlo, když sázel nějaké lesy a byl tam nějaký záměr. Ten záměr on plnil podle toho, jak mu zadával ten jeho vlastník. A lesník je opravdu vždycky služební. Já nemůžu vyčítat našim předkům, že to udělali tak nebo onak. Oni to udělali podle svého nejlepšího svědomí a vědomí. Jo, to znamená, z tohohle pohledu oni udělali ty věci tak, jak je udělali. To, že my dneska z toho máme
nějaké trable, tak to vidíme všichni. A bez ohledu na to, jestli přicházela ta klimatická změna nebo ne, tak bylo naším provozeným úkolem na základě těch znalostí, co už dneska víme, měnit tu druhovou skladbu. Jak rychle se nám to podaří nebo nepodaří, to už je na tom, jak nám ten vlastník dává tu možnost, případně jak nám dává i ty prostředky k tomu, abychom tu druhou skladbu mohli měnit. My jsme ji měnili, přišla nám do toho klimatická změna, já nevím, jak dlouho bude trvat. Ona může trvat krátkou dobu a netroufám si to říct. Byť jsou tady jakési vědecké podklady, máme tady informace a tak dál, nicméně já vycházím z věcí, které jsou jak krátkodobé, tak i dlouhodobé. To znamená, z tohohle pohledu nám ta změna té struktury, která je narušená našimi předky, tak je významná, ta změna té struktury. Nicméně dochází k tomu, že ten časový horizont je pro nás příliš krátký na to, abychom v době, kdy dochází k té obnově lesa, abychom byli s tím schopni něco udělat. S tím souvisí to, že ta klimatická změna nám oslabuje porosty a oslabuje nám ty dřeviny napříč druhy. Nejvíce se to projevuje na smrku. To znamená, já dám příklad, který mám z praxe, který opravdu takto je. To znamená, za normálních okolností jsme schopni se s kůrovcovou kalamitou, tak jako v minulosti posledních 200 let, nějakým způsobem vždycky konvenčními způsoby vypořádat. Trvalo by to 2, 3, 5 let a potom ta sinusoida takhle padá dolů, protože kůrovec má nějaký svůj vývoj. Na druhou stranu, ta situace tak, jak je dneska, v souvislosti s tím, jak jsou ty porosty oslabeny suchem, nedostatkem vody plus dalšími faktory, nárůstem teploty a tak dále, tak nemají tu obrany schopnost jako normální porosty. To znamená, jestliže za normálních okolností na strom nalítl brouk, lesník ho nenašel, vylítl strom ven, brouk v množství 20-30 tisíc, tak jsme kolem dokola našli 10 stromů jako normální lesnickém hospodaření. Takhle to bývá. To znamená, já skácím 10 stromů, čas je asanuju a jsem z toho de facto venku. Situace oslabených porostech je taková, že já najdu jeden strom, pozdě ho najdu, protože to se stává v lese, prostě tak to probíhá, najdu jich 100 správně a jeden najdu pozdě a z toho jednoho stromu dneska nemáme 10 stromů, ale ono jich není ani 20, ale ono jich je 100. Jo? A to je ta gradace, která tam přichází, protože ty stromy nejsou schopny se bránit tomu, co tam dneska probíhá. To znamená, je to faktor té přírody, faktor toho, co tam máme za porosty a samozřejmě i faktor toho, že máme jakési omezené možnosti. A teď neříkám, jestli to je na naší straně dobře nebo špatně. Prostě ta situace taková je a my se snažíme dělat všechno pro to, aby to takhle nebylo. To, že tam máme omezené možnosti, to je nabíledný. Jo, to znamená, já vám nedokážu odpovědět, velmi pravděpodobně ten ústup smrku bude nejenom v té oblasti severní Moravy, ale bude i v dalších oblastech republiky a bude to záležet významně na počasí, tak jak nám pomůže. Když nám počasí pomůže, zbrzdí nám tuto situaci, tak to pro nás neznamená, že se dál budeme věnovat smrku. Bude to pro nás znamenat, abychom dělali druhově, prostorově, věkově bohatou strukturu. A to je ten cíl, o kterém mluvil Milan Hron, abychom se vyvarovali dalších věcí. Jednou to byla mniška, jednou to byl kůrovec, pak to byl zase vítr. A to je úplně jedno, jestli to byl takový druh nebo jiný druh. Jo? To znamená, z tohohle pohledu opravdu ta dynamika toho růstu toho brouka je tak vysoká, že opravdu máme s tím problém. Říkám to na rovinu tak, jak to je. Ještě byl vznešen dotaz ke mně. Já bych možná rád řekl, nechci to teďka vůbec zdržovat, ale pár vět, prosím vás, mně to připadá, jak by tady jsme seděli na nějakým pohřebním session nebo nějaké seanci, ale a všechno líčíme v černých barvách. Ano, máme výzvy, bojujeme s něčím, stejně jako bojovali naši předchůdci lesníci, oni měli ty výzvy úplně podobné. Oni taky bojovali za Krušní hory, aby to neuschlo, oni bojovali s mniškovou kalamitou, oni bojovali zase s jinými následky. A ono to možná trošku vyznívá, jako by jsme mířili do nějakých hlubin nebo do nějakého neznáma, že jednou budeme žít v krajině, kde nebudou stromy. Tak prosím vás, já bych rád řekl, že možná nějaká éra, nějaká epizoda končí, že budoucí porosty zcela jistě budou vypadat jinak. Naším cílem je, kež by byly takové, jak se o tom tady bavíme a teďka bych se opakovali druhová pestrost a různá rozrůzněnost a vyšší rezistence a lepší genetický základ, já nevím, co všechno. A já věřím tomu, že se to povede, že sice
něco může končit. Dneska některé lokality vypadají opravdu otřesně, skutečně ty stahektarové holiny, nejenom u nás, ale zeptejme se teda, co je špatně u vojenských lesů, protože oni mají jiný model hospodaření, ale oni na Libavé vytěžili v loňském roce rekordní objemy kůrovcového dřeva. To je prostě fenomén, který se nevyhýbá vlastně si a asi jim to nenalítalo od státních lesů, protože tam je jejich dominance. A tak dále, ale já na nikoho prosím vás neukazuju prstem, já chci jenom říct, že všechno má nějaké své řešení a že my usilujeme o to, aby jsme si s tou věcí poradili a aby tady i v budoucnu byly zase porosty, které budou vypadat jinak. Věřím, že budou odolnější nejen vůči kalamitním škůdcům, ale třeba i vůči abiotickým činitelům a aby ve finále zase něco kvalitního rostlo, aby to poskytovalo všechny ten užitek. A druhou poznámku, kterou jsem chtěl říci, je, prosím vás, nenechme se balamutit nějakou deziluzí, že hospodářský les nebo kulturní les nemůže poskytovat všechny užitky. Jestli si myslíte, že to, že my ten les ve 100 letech vytěžíme, znova ho zalesníme, buď uměle nebo přirozeně, samozřejmě snažíme se o to, aby jsme těch tvořivých sil přírody využili co nejvíce, takže do té doby, anebo od té doby, ten les neposkytuje už půdu ochranou vodohospodářskou a všechny další jiné funkce, to je prostě vás nesmysl. Les váže uhlík, váže ho zejména v mladém věku, kolem 60 let je nejvýkonnější, což neplatí už u těch přestárlých a odumírajících porostů. Les, zdravý les, váže dokonale vodu svým kořenovým systémem, ale to je zase zdravý les a tak dále. Takže prosím vás, to jsem chtěl zdůraznit. Nestavme to tak, že, jak říkal pan Dolejský, mrzím, že odešel teda, a to tak bývá, on vždycky vyhodí nějaký takovýto balonek a státnicky řekne, že to jsou biliony proti miliardám. Prosím vás, mě by zajímalo, kdo vyčistil ty biliony. A hlavně zajímalo by mě, proč by ty biliony neměly současně fungovat u normální kulturní krajiny, u hospodářského lesa. Každý vlastník, ať v Bavorsku, v Česku nebo i kdekoliv jinde, tak se snaží o to, aby z toho lesa měl užitek, nejenom ten hospodářský. To samozřejmě, ano, to děláme, proto ten les pěstujeme, proto se snažíme, aby ty kmeny měly nějaký tvar, ale ve finále s tím samozřejmě jde v ruku v ruce všechno to ostatní, produkce kyslíku, vázání uhlíku a tak dále. Takže, ať už tady paní neznervozňuju a svými dlouhými proslovy, tady byl nějaký dotaz, jo, vy jste se ptal na tu společenskou objednávku. Prosím vás, jaká společenská objednávka? Společenská objednávka, tak jak já ji vnímám, je pěstovat lesy, které budou vitální, které budou svým způsobem, já nevím, dlouhodobě trvale udržitelné a současně z toho mít jako vlastník, jako každý vlastník i stát, z toho mít nějaký užitek hospodářský. Já samozřejmě si nemyslím, že by veškerý užitek, veškerá renta, která se nad lesem produkuje, že by měla zůstat jenom u státu. Já si myslím, že ta renta by měla být rovnoměrně rozdělována mezi všechny složky, i tu sociální složku, i výrobní dělníky, i podnikatelskou sféru na to, aby se mohla rozvíjet a tak dále. A že je potřeba hledat tu optimální míru, to optimální nastavení. Bývávaly doby, kdy jsme používávali k tomu nastavení kalkulační modely, takzvaný kalk. Jednoduše se parametrizovalo a byli jsme schopni nastavit, kde, jaká výše renty komu zůstane. Dneska hold taková doba není, dneska jsme povinováni soutěžit, tak soutěžíme, ale přesto se o to snažíme. Kdybychom byli pod kuratelou, pod nějakým tlakem ekonomických výsledků, no tak bychom přece nikdy nemohli připustit to, že nově soutěžíme smlouvy, které nám mohly ještě rok, dva, tři, čtyři fungovat, ze kterých bychom měli zřejmě vyšší profit a když ne, tak bychom se mohli o ten profit alespoň soudit. Proč jsme to udělali? No, protože nám záleží na tom, aby celý ten sektor fungoval. Co z toho, když bude mít jedna jeho strana nějaký vysoký užitek a ta druhá strana bude v prodělku, ale hlavně ten prodělek se samozřejmě sveze po výrobních složkách, po těch kapacitách, které nám v tom lese tak zoufale chybí, takže jiné řešení to nemá, než nechat to přisoutěžit a akceptovat i to, že nové hospodářské výsledky lesů budou výrazně jiné, než bývávalo zvykem. A já jsem moc zvědavý na to, jak až se veřejnost do mě bude opírat a média a bude se to dít, že kam jsme ten podnik dohnali, kde vy budete, vaše instituce, jestli se někdo ozve a řekne ano, ale takhle to je v pořádku. My jsme tady celou konferenci nebo celý seminář, jsme potom všichni volali, že se nemají honit lesy za ziskem, ale že ten zisk se má rovnoměrně rozdělovat a vracet do lesa a podobně. Děkuju.
Takže děkuji, pan ředitel řekl svoje na tu celospolečenskou objednávku, ještě budou ostatní na tom mluvit, ale ještě se tady hlásil pan doktor Bláha, tuším. A tady jenom připomínka technická. No, já vím, ale to zvládne. Prosím. Jak jste říkali, že to bylo jako na pohřebním jako shromáždění, tak já jako a like vlastně jenom mám lásku k lesu, tak jsem chtěla říct, že prostě mě se to týká třeba v jižních Čechách, Novohorovských horách, já tam sleduju, že jsou tam pošně vytěžené lesy, které třeba ani tam není kůrovec, ale prostě nevím, já jsem třeba v šoku z těch aukcí, já jsem vůbec nevěděla, že prostě někdo si tady může koupit kus lesa a udělat si z něho prostě paseku, jo. To prostě se myslá, že snad tady ještě existuje trochu, jo, nějaký lidský, trošku lidský cit, aby se lesy zachovaly nějak v různorodosti a právě se netěžily takhle plošně. To znamená, že se tam nechá aspoň nějaký porost, a ne, že tam přijdeme, mě třeba 60, třeba 3, takže já už zase, jako co já tam v tom lese najdu, jako ty podrosty nějaký, nebo jako už ten les nikdy neuvidím jako takový, jak by ho chtěla vidět. Já prostě jenom opravdu jsem to musela říct, protože není tam žádný lidský faktor, furt jenom jako kůrovec, těžit, jo, ale v podstatě, aby tam zůstalo něco pro lidský oko, nebo pro nějaký ten cit. Ano, viděl jsem kolegyně, že už tady dlouho byla celá na to nažavená, takže tak to, ale pane řediteli, já vám dám všem takhle, nebo paní nechce odpověděla, prosím vám, zemědělec zasadí řepu za roky, vykope nebo vyhorá a má z toho nějaký užitek. Lesník zasadí les, za 100 let ten les sklidí, zasadí nový les a za 100 let znova ten les sklidí. Jestli máte nějaké případy, kdy se takhle les vytěžil a žádný jiný tam neroste, nebyl obnovený, no tak to podejte trestní oznámení, jinak se není o čem bavit. Tak oni jsou různé způsoby hospodaření, ale to jen tak na okraj. Já bych poprosil teda všechny vás, pane listy, jestli byste stručně jenom řekli, jak vy vidíte prostě tu záležitost, jestli teda celospolečensky, nebo jestli jenom jako lesní odborníci a podobně. Prosím. Vážná otázka. No, já... Skončíme dneska. Řešení kůrovcové kalamity, zejména tedy, vidím v postupné změně druhové skladby ve prospěch ostatních dřevin, teda mimo smrk. Ono to, jak je ta kůrovcová kalamita, nebo jakých dimenzí dosáhla, už není možné tu kalamitu jen tak z roku na rok zvrátit. Musí pomoci příroda, zejména tedy změna klimatických podmínek, chladnější, deštivější rok, nic víc nám v tomto asi nepomůže. Děkuji. Děkuji. Já navážu na to, co v podstatě říkal pan ředitel Sorák o tom, že není dobře vidět všechno úplně pesimisticky. Dobrá, ale je potřeba něco začít dělat. Ten stav je popsaný, nějakým způsobem může být určitá neschoda na dílčích názorech na příčiny či na řešení, ale i z toho, co tady zaznělo, tak se mi zdá, že ty neschody jsou spíše dílčí než úplně zásadní. Takže pojďme převést tu diskuzi k tomu, aby skutečně se k těm změnám udělal prostor. Pojďme řešit to, aby se změnila legislativa, která některá řešení neumožňuje. Dotační systém, jak jsem říkal, certifikace byla velice elegantním řešením a ohledně toho modelu hospodaření nebo zadávání zakázek u Lesů České republiky, což byl vlastně v té diskuzi asi takový nejvíc sporný moment, pan ředitel Sorát říkal ty problémy, které by i případné vystoupení z komplexní zakázky znamenaly vzhledem k nedostatku kvalifikovaných lidí, to je ale začarovaný kruh. To je začarovaný kruh, ze kterého se nedostaneme jinak, než že z něj prostě vystoupíme. A co se týče funkcí lesů a zadání pro Lesy České republiky, tady je jednoznačně potřeba, aby vzniknul speciální zákon o státním podniku Lesy České republiky,
který řekne, do jaké míry státní lesy plní, respektive řeší funkce mimoprodukční, ekonomické, produkční a sociální. A nastaví v podstatě to zadání. A tohle přesně bylo v Národním lesnickém programu. Je to 10 let, co byl plánu schválený a nebyl k tomu učiněný žádný krok. Děkuji. Já jsem tady pustil do vzduchu slovo koncepce. Proč? Protože z pozice člověka, který si vyzkoušel tyto záležitosti v zahraničí, vidím, že tady něco nejde tak, jak by mělo jít. Dělá se spousta věcí, ale nemám dojem, že by to bylo řízeno jednou základní myšlenkou. A tou základní myšlenkou, nebo v té základní myšlence bych se tady chtěl dovést. Nejde o to, abychom lesní hospodářství hodili z jedného extrému ekonomického do druhého extrému ekologického. Jde o rovnováhu v plnění funkcí lesa, která je podstatou jeho trvalé udržitelnosti. Máme dneska složitou situaci. Promeškal se tady nástup na klimatickou změnu. Dneska toho před námi stojí opravdu mnoho. Jediná jistota, kterou my dneska máme, je nejistota. A ta nejistota pro nás znamená, že se musíme zabývat myšlením o tom, jak nakládat s lesem jinak než doposud. To znamená, že základní podstata je změna. A my si musíme prostě přijmout skutečnost, že ta změna se musí stát podstatou našeho dalšího přístupu k lesu a k lesnímu hospodářství. Tak to udělali v jiných zemích, osvědčilo se jim to tam, my máme zpoždění, je potřeba na tom začít pracovat co nejdřív. Systematicky. Dotaz zněl společensky nebo odborně, tak asi společensky. Stručně. Já už jsem na to více mě odpovídal, já jsem říkal, že opravdu lesník je služebník toho vlastníka, to znamená z tohohle pohledu opravdu je potřeba, aby ta společenská objednávka byla nějakým způsobem definovaná. Nicméně si nemyslím, tak jak profesor Fanta říká, že by bylo dobré přístupovat k tomu od jednoho extrému ke druhému, opravdu očekávat od toho, že státní lesy, potažmo lesy, budou přinášet společnosti pouze ten ekonomický zisk. A na druhé straně, že všechny lesy převedeme do bezzásahových zón, protože to pro tu republiku bude vůbec nejlepší. To je obojí špatná cesta. Takže je to o tom se domluvit jako společnost, jak moc jsme bohatá společnost, co si chceme a co si můžeme dovolit a jak chceme pracovat i s tou obnovitelnou surovinou. A je důležité s ní pracovat, protože je to opravdu náš důležitý zdroj, který my tady v této republice máme. Já si s dovolím reagovat na oba dva pány Svobody, potom na paní. Takže na Emana Svobodu, ano, malé rybníčky v lese do 2 hektarů, nutné, zajisté, potřebné. Budu to možná možnost odvinit u Lesy České republiky z pozice zřizovatele. Vojenské lesy jsou černá díra, ale možná by řekli kolegové, kolik desítek rybníků se znovu postavilo, kolik stavek se vyčíslo obnovilo. Jsou tam stovky milionů korun jdou do Hrazné Bystře, čili dělají podle možností a dělají samozřejmě daleko méně, než by mohli, ale je otázka, to je na desetiletí. To potrvá let obnovat rybníků, které se tady budovali stovky let. Jirka Svoboda, ten tvrdil, jestli vůbec teda máme možnost pěstovat les, no samozřejmě, že máme. A žádná klimatická změna pěstování smrku nikde vlastně nevylučuje. Ale otázka, jakého smrku, kde a za jakých peněz. Když jsem se dozvěděl na posilbě, že hektar lesa zajištěného do 25 let stojí na Opavě, nebo na správě, že Ostrava dneska 500 000 korun, a tržní cena je možná 50 000, 150 000 korun, tak jsem se zděsil.
že to všechno na těch generálních ředitelů dokázalo palit. Bylo to ukázané proto, jak je drahé skutečně pěstovat smíšený les s 10 různými dřevinami, který je naprosto efektivní, dokonalý, dokonce zlepšil půdu, ale je to šíleně drahé. Takže musím vzít i tu ekonomickou funkci, teďka navážu, protože jsem vám tak neřekl, že je dobrá jenom ekologická, naopak, že je potřeba váženosti a postupný změn. Čili nejít z extrému Šrek a jeho miliardy za každou cenu, včetně prodeje hájenek a dalších a cest a pozemků, a naopak nechat bez zásahové zežrat 1000 hektarů, byl by to hezký, ale to jsem měl před těmi 10 lety. Teď to už je pozdě. Vrátíme se zpátky tak tomu lesu, čili lesní správa Vítkov, lesní správa Jablunkov a některé revíry na Jeseníku jsou ukazem, že se smrk dá pěstovat efektně, účelně, v nějaké směsi, na lokalitách, kde vůbec nemá co dělat a kuponí přežívá a je v pohodě. Lesní závod Dobří, ne, Dobříš, co tady máme? Konopiště. Má jeden lesnický úsek na Klokočné, kde vlastně inženýr Ferkel úspěšně pěstuje smrk, přivádí bodové hospodářství na smrkové výškách 350 až, až 500 metrů. Úplně bez problému. Ve Třinecké parokatně ten smrk už dávno neměl být. Co mají ty některé naše správy společné? Takzvaného Julia Víla. Zná víně, kdo to byl? To byl centrální ředitel lichtenštejnských statků a minister lesů lichtenštejnského knížectví. Lichtenštejnsko mělo 160 hektarů lesa, slovy 160, čili tam jeden hajný, na Moravě bylo 100 000 hektarů, takže on sídlil v Olomouci. A protože byl pán letitý, byl v funkci 30 roků, tak dokázal ve všech těch svých zemích a državách vybudovat les, který se stalo hlavně ze smrku, z borovice, z modřínu, z dubu, z buku, z javoru a všeho možného. Já jsem použil všech možných druhů a minimálně 4 na každém ploše, tzv. Lichtenštejnská směs. To je teďka ten problém v uvozovkách, kde nám máme 10 hektarové paseky, máme 100 hektarové paseky, paláci mají už 5000 hektarů, to tam bylo vidět na, za hranicemi, ale na té naší straně jsou všude nějaké buky, jedle, duby, borovice, modříny. Není hektar, kde by nějaký výstak nebyl, pokud to nesmrtou ty větry. To je ten základ obnovy. To znamená, v tomto duchu by se mohli dál, akorát lesen musí pěstovat zase na lesní prostředí. Čili pan ředitel Sorát má pravdu ohledně Novohradských hor. Pokud je to holina podle zákona, či do jednoho hektaru, ideálně půl hektarová, pak ten les samozřejmě první funkci je ta holina. Ale pokud to holina 20 hektarová, ještě na výsušném stanovišti, kde napadne 400 metrů srážek, les vážení nemá žádné funkce. Hydrická jde první do kopru, potom jde půda a pak všechno ostatní. Čili tam je nutné okamžitě udržet nějaký porostní kryt. Jakýkoliv dřevěný kryt. Jedno se tam poroste borůvka, někde na sjezdovce v uvozovkách, nebo jestli tam poroste bříza, nebo osika, nebo krušina dole. Ale musí tam být kryt. Pak se dnes udrží na těch obrovských horinách. A ještě jsem měl něco, jo, zadání Lesy České republiky. Jediné, ředitel zase Sorát říkal správně, profesor Fantaston zmínil, les je dlouhodobá záležitost. Jako když máte tanker, ten se taky neotočí hned. To není skútr vodní, ten se otáčí prostě roky. To znamená, nové vedení nastartovalo jakési změny. Já si myslím, že by to mohlo jít rychleji. Lesní závod Donkala, proč ani nechápu. Lesní závod Telč mohl vzniknout taky, nebo aspoň nějaké třísko. Ale doufám, že se k tomu během 4 roku dopracujeme. A samozřejmě, ti lidi jsou pouze jedni. Ale je rozdíl, jestli lidi budou zaměstnanci státu se všema výhodama, anebo jestli budou hledat zaměstnání u soukromých firm a čekají, jestli dostanou zaplaceno. Půlka lidí odešla v době sýkorových čistek, v době, že prostě nedostali zaplaceno. A lidi byli nadbytek. To znamená, že teď je problém ty kapacity si znovu vytvořit a zase potrvá to minimálně 5 roků. A jediná výhoda, doufám teda, že se tam oba dva vydržíme s panem generálním a s jeho panem zástupcem, že ředitelská funkce od dneška přechází na náš odbor. Od původně ekonomů. To je poslední dobrá vůle pana ministra Jurečky, který to stihl ještě na základě reklamy, na základě společných úsilí toto zařídit. Teď je otázka, jestli to bude mít efekt a jestli skutečně ty dávno napsané pravdy a snahy dokážeme někam prosadit dál. Děkuji. Tak, nakonec, to je zase věc. Jsou věci veskrze negativní, na těch se asi shodneme, to je ta globální klimatická změna. Pak je tady naštěstí spousta věcí pozitivních, malých, o kterých jako laici nevědí a profesionálové asi trošku vnímají a sledují.
Jsou to takové drobnosti, už jenom to, že Lesy České republiky skutečně za to poslední období dělají nějaké krůčky, prostě, které asi vedou k tomu, co bychom si všichni představovali. Jsou tady, baví se s námi ministerstvo, výborná věc, děkujeme ministerstvo dokonce obě. No a nejzajímavější na tom asi je, že můžeme vlastně začít zlepšovat ten stav lesa v podstatě už od zítra. Jsme si to trošku vyzkoušeli 20 let tady, tak jako poloilegálně si zkoušíme věci, měříme porosty, co dělají, když se v nich hospodaří jinak. Je to jenom malá součást toho problému, ale dá se s tím začít, kdo chce. Pokud se teda nedokážeme domluvit jako na široké shodě, a už jsme si to mnohokrát vyzkoušeli v tom lesnickém sektoru, že když se sejdou dva lesníci, tak ten stejný názor asi nenajdou, tak bychom asi měli aspoň umožnit nebo dát si takový dárek do toho dalšího období, když bude i teda nové vedení ministerstva a podobně, aby aspoň ti, co chtějí, aby mohli ty věci teda dělat lépe. Nebo jinak, řekněme, v nějakých zákonem určených materiálech. Bez toho to asi nepůjde. Takže doufám, že najdeme tu společnou řeč, anebo se nám aspoň bude lépe žít. A já nejsem poslední. Ne, nejsem poslední. Nejste poslední. Já už to rozhodně nebudu zdržovat. Já mám z toho dnešního semináře dva takové význačné poznatky. Jeden je, že Lesy České republiky zkrátka budou permanentně postaveny před to obhajovat svoji existenci, obhajovat ji jak před poučenou veřejností, tak před laickou veřejností. Prostě to bude trvalý úkol před tímto podnikem, neboť je potřeba asi řada věcí soustavně obhajovat. Je to tak velký fenomén, že se sám asi jenom těmi běžnými způsoby, tak jak jiní vlastníci asi neobhájí. Takže to je pro mě do jisté míry i pozitivní zpráva, že takové auditorium, jako se schází tady, tak má zájem o informace o Lesy České republiky a pro lesy to asi bude nadále výzva, jak komunikovat s odbornou veřejností. A druhý moment, který je vlastně nakonec také pozitivní, je, že se tady vlastně vůbec nerozebíraly konkrétní postupy, jak dál s lesy. A ono je to vlastně správně, protože je to výsostně odborná záležitost, která patří aplikovanému výzkumu, která patří součinnosti aplikovaného výzkumu a praktických lesníků. A jakékoliv ideologické, povrchní nebo laické pohledy, které by měly dostat punc odbornosti, zbytečně tu problematiku zatěžují a zkreslí. Takže za to já vám vlastně do jisté míry také děkuji a přeju vám všem a nám všem, aby, protože jsem ten poslední, tak si to asi můžu dovolit, aby jsme si vždycky našli dostatek správných informací, abychom si je správně vyhodnocovali, a aby se nám ta správa lesů, ať už státních, o kterých tady byla dneska největší řeč, ale i těch nestátních, vyvíjela způsobem, že do těch lesů budeme moci a že do nich budeme chodit rádi dál. Děkuju za pozornost. Takže pan Žený Lidický to řekl v podstatě za mě. Já bych chtěl jenom ještě poděkovat našim panelistům, že s náma vydrželi až tady do konce a že volili vlastně i lecky dalekou cestu, to je velmi důležité a myslím si, že je taky důležitý nést vlastně dál tu zvěst toho, že tady se něco děje, že třeba něco s těma lesy dělat. A na druhé straně ale ne takový ty jednoduchý řešení nebo takový ty, že všechno se vyřeší během jednoho roku, protože jak tady bylo několikrát zdůrazňováno, my jsme vlastně ty lesy dostali od nějakých našich pradědů a prapradědů a my je vlastně teďko vysazujeme nebo prostě zachováváme pro naše pravnuky a prapravnuky. Takže to si myslím, že je velmi důležité poselství tady z toho, co jsme měli. Tam Jirka vám tady nechal, kde si najdete, když tak ten záznam z besedy a panelistům to samozřejmě potom ještě pošlu, až to bude, protože je potřeba to tam jako zpracovat, ale mělo by to být, Jirko, kdy asi tak ty to řekneš, dobře. Takže to je asi z mé strany teda všechno, ještě jednou děkuju a předávám všem předsedovi.
Tak já bych si dovolil úplný závěr poděkovat znovu všem panelistům. Pan generální ředitel vyjádřil obavu, když jsem ho zval, jestli někdo přijde, tolik lidí jako na jiné téma nebylo, takže vidět, že opravdu ty lesy lidi zajímají, mají na to různé názory, ale to... Prezentaci se a já sám se budu snažit, aby byli již zítra tam, třeba se to povede a dovolím si vás ještě pozvat na příští besedu, která se docela souvisí s touto besedou, globální změna klimatu, co a jak, co je nového. A ještě bych měl jenom takovou drobnou, myslím si, že za 10 dní teď a pak ještě 14 dní od toho nás čeká jedna volba, kde možná úplně to není vůbec o těch besedách o tom životním prostředí, ale možná, že je to hodně o tom, jestli lež je alternativní pravda, nebo jestli je lež. Takže podle toho vám přeju šťastnou ruku, abyste zvolili někoho, kdo lež považuje za lež. Děkuju, pěkný večer. Thank you.